Ahoj, Jamie, mohli bys prosím něco udělat s tou paní vzadu? Třeba ji přesunout takhle před nás? Díky, vidíte to, ona má spidermanskou tašku. Bože, děpěrně, že jsem nějaký z Rymásu další videa. Dneska se podívám na speciální twitterový účet týpečka jménem James, který velice rád trolí lidi, kdy oni mu pošlou nějakou fotku, kterou chtějí photoshopnout, vylepšit, ale on sám je takový master, že tu fotku vylepší úplně jinak, úplně na jiný level, úplně že. Dneska se na to podíváme a napadá mě, že něco podobně bychom mohli teoreticky udělat my, takže můžete již tak posílat na můj Instagram fotky na upravení. Mimochodem, pokud jste na kanále nový, ještě nemáte odběr, můžete plát tlačítko odebírat, aby vám nic neuteklo. Každopádně už tady budu rád držovat a jdeme se podívat na první obrázek. Tady tý moc spokojený paní. Koukejte na to, jak se tady krásně opírá na dovolený. Takhle mezi dveřma prostě flexí svůj outfit, takže ahoj Jamesi, miluju tvoji práci s Photoshopem. Mohl bys prosím vyčistit ty kamínky za mnou na jazyce, jsou pěkně ošklý, to tam překáží a že James, pracuju na tom. A týpek se tam prostě dodělal dozadu a čistí ty kamínky ručně. No, tohle je jenom začátek, ok, to je jenom ukázka toho, jaký kvalitní pracant James je, ok. Podívám se na další obrázek. Že ahoj, mohlo by si prosím udělat to, že můj kamarád utíká před něčím strašlivým, jakože hrůzným. Děkuji. Tady kamarádka vyděšená. Ještě nemá proč. Až tady vpravo má proč, že oni tě sledují, oni tě vidí. Tele ta bíš, kámo, který z nich je Tinky La Lápo? Já už to nepamatuju upřímně. Kámo, ne, já jsem zapomněl, který je který. Ale poznal bych sluníčko, ok? Poznal bych dítě ve sluníčku a to je pro mě nejděsivější z nich. Kámo, jak jsou ale velký tele ta bíš? Vyrostly za ty roky. Oh shit, máme tady nějaký sexy selfiečko v zrcadle, co po něm potřebuje? To má být nudes nebo fotka na Photoshop, že? Mám problém s kůží, takový to, co měl Michael Jackson, prostě, že se jí ztráta pigment, něco takového, chudák. A že chtěla bych se vidět jako, že normální bez toho, že jako jsem hezčí. Mohl bys prosím dát pryč ty místečka, kde mi chybí kůže, jako ten pigment, ne kůže, ale že tvoje ztráta pigmentu tě ale nedělá méně atraktivní, takže nemusím nic dělat. Oh, to je od něj moc pěkný. Kámo, James dokáže respektovat dokonce i ženy. On je dobrý v Photoshopu, respektuje ženy, má pěknou čepici, tady to vidíte. Co mu ještě chybí k tomu, aby byl právě váš? Podíváme se na dalšího dílo, ale ok. Ukaž, co ještě umíš. Ukaž, zaflexi na nás. Ahoj Jamesy, mohl bys prosím udělat to, že plaveme v nějaký nebezpečné vodě, chtěla bych vypadat cool. Jako tady to vypadá docela adrenalinově už bez toho. Sakra, jezdit ve dvou na kánoji, takhle to je super. Jsem taky dělal. A že týpek jela letem prostě do hrnce a ještě mě se hrozně líbí, jak prostě do detailu dá tady prostě tu špagetku napádlo. O můj bože, že žádné plavání, ne asi. Opatrně, ani se nenahýbejte z té kánoje, protože jinak vás to oprskne. Opatrně, když si chodíte zaplavat do hrnce, tak jedině opatrně. Kámo, dal bych si špagetku, já tady na ní koukám, koukejte na ní. To je hodně dobře uvařená špagetka v hrnci, To si piš. James, si prosím, uprav další fotku. Opravdu se mi líbí tento obrázek, ale mohl bys to udělat tak, aby ten chlapec vpravo, to nevypadalo, že čůrá na svoje, je to spisovný slovo? Normálně tady můžu říkat, ne? Že prostě vykonává potřebu na svoje děti, kamo to tak ale hodně vypadá. Koukej teda nějak to ještě, vypadá, že se to užívá dokonce. Tady mají holky chudáci, mají pěknou fotku a on tady, no? James ho odřízne nebo ne? James ho neodřízne, James to fixne, ok? Prostě mu tam dá tojtojku. James je 100% gentleman. Oproti ženám, mužům, oproti všem, prostě, když musíš, tak musíš. Taky tam prostě nasadil tu budku, kam, ale musíme jako uznat, že James je velice dobrý photoshopový mistr. Správný skloňování, Vašku, přesně tak. Kámo, ale která z nich je lepší, no? Ta vpravo je lepší, že? No to si piš. To chceš prostě mít na Instagramu tohle. Díky, Jamesy, odvádíš dobrou práci. Líbí se vám Jamesovo práce? Pokud ano, můžete nechat like. A my se podíváme na další obrázek. Že ahoj, Jamesy, mohl bys to udělat tak, že moje pravá noha bude delší, protože vypadá moc krátká. Moje není krátká, moje tak akorát. Čus, že s láskou Nataša. To je zajímavá póza, co máš, Natašo. Tak kdyby rychlo bruslila nějak a nemá brusle. Že jasný. A udělali z toho hada, kámo. Jak to ještě protáhlo tady skrz to zábradlí? Cením, velice. To máš jako šálu, kámo. Na co nosíš šálu, když můžeš obmontat svoji nohu kolem krku? Díky, Jamesy. James je fakt jako frajírek. Napíšeme mu, mě by zemlel jste fakt reálně jako Twitter profil. To jsou jenom screeny z toho, když tam někdo napsal. Jestli to furt funguje. Já bych tam taky poslal nějakou svoji fotku. Nazdar, kámo. Miluji jednoho chlapce a chtěla bych mu poslat tu fotku, ale mohl bys prosím tu holku v těch černých botách udělat tak, aby vypadala ošklivě a mě abych
vypadala skvěle, ale napsala skvěle místo great, jako great, napsala great, což znamená, že rozkliknu překladač, tak tady je sloveso strouhat. Že mohla bys mě prosím nastrouhat? Kámo, jak bych ní nastrouhal, ale to bych ani nebral jako urážku, sakra. Jak byl rád, kdyby mě někdo takhle precizně nastrouhal. Krása. Co tady máme dál? Schválně si, jestli se dokáže překonat, James. Napište mi o tom, co se vám líbí nejvíc, okay, že mohl bys mě a moji kamarádku udělat prosím stejně vysokou? Děkuji. Takže jasný, není problém. Bam! Máš to tady, kámo. Nepoznal bych rozdíl. Počkej, takhle je ta kamarádka, ne? Takhle jí roste ruka. Někdo má uši, někdo má místo uší ruce. Jenom jednu ruku má. Kde má druhou? Odkud ti roste ta druhá ruka, sakra? Kde se schovává? Kamo, to je tak precizně udělaný tady prostě. Oni upravili ty šaty, že jo, to nic nepůsobí kýčovitě, to jsou fakt geniální práce. Cením. To je nějaká turistická fotka, která se snaží být vtipná, nebo tady prostě nějaká holka dělá blbůstky, takže mohl bys prosím vyfotoshopovat mého bratra tak, který je na tom telefonu tady, prostě dělá asi svůj biznis, jakože aby vypadal, že se baví, prosím, děkuju moc. Ona chtěla ale, aby vypadala jako, že se baví, ne aby mu zlomil vás. Jamesy, kámo, já jsem myslel, že jsi gentleman. Koukejte na to, co s ním udělal s chudákem. On prostě zlomil hlavu. Oh shit. Nech tu komentářovou sekci, já vím, co chceš napsat. O se zlomenou hlavou. Můžeš to napsat, ale já jsem tě k tomu nenaváděl, ok? James předpověděl budoucnost normálně. Ale jako jo, vypadá to, že teďko se kouká na ní. On upravil ten jeho telefon. On ten telefon takhle stáhl k sobě. Ha, to už se cení. Ok, vypadá, že to užívá, dobře. Dá, prosím, mohl bys schovat mezeru mezi zubama mého otce. Děkuju moc. Takový pěkný selfiečko nahodili, sakra. Ukaž, jak se s tím popral, James. Tady prostě opravil zuby na jedničku. Kao to hodně pěkně udělal. Mě by zajímalo, jestli s tím byl spokojený nebo ne ten týpeček, protože on tady opravil díru a tady mu ji udělal zase. Co vypadá líp? Tohle ta fotka se mi mega líbí. Kámo, to ten týpek vypadá jak vajíčko. Ne, že by to bylo špatně, ale teď jsem si toho všiml. To je cool. Teď jsem se podíval do kamery a všiml jsem si toho, že já vypadám jako vajíčko, tak jestli to tím účesem. Ha, nice! Zaslouží si to like aspoň? Nevím, ale James by si zasloužil like určitě, ok, jdeme dál. Dostáváme se do nějaký žhavý sekce, do nějaký sekce, že Jamesy, prosím, mohl bys mi zvětšit můj zadek, jako to má Kim Kardashianová, protože chci, aby ty zlý holky kolem záviděli. Díky, tady mu poslala fotku, kterou má upravit. Jak pak se s tím James popral? Náležitě se s ním popral, že máš to. jí dal horkovzdušný balon místo zadku, to budou závidět, panečku. Kam já doufám, že třeba tomu Jamesovi normálně lidi posílají takhle peníze, jako jaký dýška za to, jako dobrou práci vždycky odvede, protože se to zaslouží, sakra. Nádherný. Tady vpravo máme ještě další, že Jamie, prosím, mohl bys mi prodloužit nohy, vypadají tak krátké. Tady na té fotce vypadají kratší, než doopravdy jsou. Díky moc. Není problém, uděláme z toho žirafy. Oh, vidíte to, kámo? Ne, to je fakeový James. Kam si dal čepici? Vidíte to, tady na té profilce ještě jí má, tady už ne. What the f? Kde je James? Já jsem vám to celou dobu tajil. Já jsem James? Ale Vašku, ty nemáš vousy. Kámo, já mám takový plno vous, není vidět. Vlastně neštvi, nebo ti upravím fotku. Ale jako, i když tyhle to není pravý James, tak i tak udělal moc pěkný edit a protáhl tady ty nožky správně, správná proporce. Říká se, že dlouhý nohy u žen, u holek, jsou prostě víc sexy. Tady to sedí, ne? Docela jo, docela hot. Co tam máme dál? Ahoj Jimmy, tohle je Jim, který kazí tuhle tu skvělou svatební fotku. Mohl bys ho prosím udělat tak, aby vypadal víc formálně, děkuji. Jim tady prostě na ty originální fotce je totálně vypnutý, prostě sociálně zabaven. Padají mu kalhoty, ale James to samozřejmě fixne a udělá z něj kameramana. Jim v práci, easy, plný ruce práce má. Nice. Zachránil má je svatební fotku, to je hrdina. To není jen takový Photoshop troll, to je hrdina, ok? Ahoj Jamie, mohl bys prosím něco udělat s tou paní vzadu? Třeba ji přesunout takhle před nás? Díky. Vidíte to, ona má spidermanskou tašku. Oh můj bože. Kdybych měl já takovou paní na fotce, tak ji v životě nechci dát pryč. Co pěkně sobecký ty lidi, sakra. Být na fotce se spidermanskou taškou? To je můj dream. Pěkně to ale vyřešil James. Je tady ještě něco, čím trumf než svoje předchozí díla? To jsou nejlepší fotky, že? James, si prosím! Kolikrát jsem na tohle veliko řekl James, no to je jedno. Mohl bys prosím odříznout tady toho týpečka, aby to ale nevypadalo zas tak nápadně. Mohl bys to prosím vyříznout? Kamo, vidíš to vpravo? Nikdo nikdy nepozná, že tam kdy kdo stál. Mě fakt si hrozně zajímalo, co je Jamesovo reálná práce, nebo kde bere ten volný čas, protože tuhle ty edity, on se to nezdá, ale fakt to zabere docela dost času. I když to máte trénink, tak to není zas jen tak. Takže smekám brachovi v čepici svou čepici. Oh shit, kámo. Já myslím, že tohle je asi největší masterpiece tady. Že James, si mohl bys prosím mého kamaráda do míň trapný pozice? Děkuji. Ten leží na zemi. Zajímavá fotka už jako jen tak v originále, ale to, co z toho udělá James, to je hashtag art.
ten týpeček prostě velký boss, takhle v posteli, se svojí čik a týpek u toho popíjí kakao. Krásná práce, cením kreativitu. Prostě až tady dal, to je podprsenka a pizza, ježiši, tomu se říká perfektní večer. Až teda na ten děsivý obraz mě děsí. Ten ne, ale jinak dobrá práce. Kámo, to už jsme na konci videa, WTF? To je takhle moc rychle. Já tady mám ještě mnohem víc obrázků od Jamese, že pokud byste chtěli vidět pokračování něčeho podobného, nebo třeba mojí verzi, tak tady nezapomeňte nechat like, pokud tady bude 1000 lajků, tak se podíváme na další díl tuhle těch Photoshop trolů. A nebo pokud mi pošlete dostatek fotek na Instagram, možná, tak se pokusím udělat něco sám, ale nic neslibuju. Takže tak, každopádně, pokud se vám tady kdo byl, můžete nechat like, tak tež odběr na kanál, pokud to ještě nemáte, plácněte tlačítko odebírat, připojte se mezi nás, lidi, kteří žijou videjkama každý den, dvouma. Tak tady tohleto videjko můžete sdílet všem kamarádům a kamarádkám, dívám se společně na tohle ty geniální edity. James je frajer, okej, neříkej, že ne. Okej, doufám, že jste se bavili, já vám ještě jednou moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo, za pár hodin u dalšího videjka, já vás budu pět těšit, mějte se krásně a na sklep.